Na Facebooku to prejede, to je fajn. Tady koukám, že na YouTubeku taky jedou dva lidi online, takže bychom si řekli nějaký novinky z geocachingu, který jedou. Nevím, s jak moc velkým zpožděním to jede. To asi vůbec nevadí. Já jsem rád, že to funguje takhle, takhle, že to jede aspoň na tom Facebooku, s tím YouTubekem si potom nějakým způsobem jakoby poradím. Tak Krištofe, jede to, říkáš, že to frčí na Facebooku, jo? Vidím 4 lidi, je to možná asi jo. Dobrý, tak jsem jakoby přistoupil k takovým věcem, jako jsou novinky. Omlouvám se, možná to bude trošku strnulý, protože tohle to dělám prvně. A prvně tady vidíme, první taková novinka je tohleto. Let's improve the outdoors GC8N8. Můžete si zalogovat tuhle tu cache, pokud uděláte nějaký úklid veřejný, uklidíte nějaký prostranství, to je jedno úplně co, ty odpadky potom vyfotíte, tu fotku přidáte, buď svoji fotku s odpadkama, nebo jenom ty odpadky přidáte do logu, přímo tady nahoře, zalogovat kešku. A ještě taková podmínka je, že tam napíšete, kde jste uklízeli. Tady ten druhý bod. Řekněte nám prostě, kde jste tu činnost jako vyvinuli. A je to taková prostě bonusová hra v případě prostě, když teď máme ten COVID-19, tak se nemůžou pořádat cita, tak geocaching, Groundspeak udělal tuhletu fůzovká hru, kdy vy si můžete tuhletu cache zalogovat, něco na způsob cito eventu, prostě udělat nějaký úklid, vyfotíte se u toho a můžete si zalogovat tuhletu speciální cache přímo tady v tom zalogovat cache. Tak to je první novinka, o který jsem vám chtěl říct. Doufám, že to pořád jede. Nevidím tady žádný chaty, že by mi tam někdo napsal. Abych vás poprosil o to, abyste mi tam něco napsali, protože používám na ten program a byl bych rád, kdyby se mi to tam ukázalo, nebo kdyby jsme zkusili, jestli se mi to tady ukáže v tom programu, aby to třeba příště mohlo být plynulejší, abych já věděl, že mi to opravdu funguje, protože nemám jinou šanci, jak tu interakci vyzkoušet než takhle živě. Tak, první novinka, tahle ta cache uklidová, kde něco uklíte, fotíte, můžete se podívat do zobrazí galerie, víte, že už je tady přes 4000 logů z celého světa, ve fotogalerii přes 7000 fotek, můžeme to rozkliknout, podívat se, no fajn, vidíte tady, nemusíte se fotit přímo vy, kvůli GDPR, ale můžete vyfotit ten bordel, který jste uklidili, nebudeme to asi všechno rozklikávat, tady někdo uklízel někde na poli. Jo, tady někde uklízí odpadky někde v lese, je to tady asi mraky, můžete se inspirovat, není to asi nic, co byste v tuhle tu chvíli nepochopili. Tak, druhou novinkou je sonda. Touhle dobou budou přistávat celkem 3 sondy na Marsu, budou se blížit k Marsu. Mám pocit, že je tam čínská sonda, pak nějaká saudsko-arabská. Mám takový pocit, která nebude vůbec přistávat a bude monitorovat Mars jenom z vejšky. A pak je tam ta americká, je to Perseverance Rover, který tam pomocí dronu vysadí takovýhleho frajera, který ho vidíte na obrazovce. A ten frajer ve chvíli, kdy přistane, tak na kalibračním cíli kamery Watson, která je součástí toho roveru, mimochodem článek máme na blogu, takže se na to můžete podívat, bude to i dole, nebo vlastně dole pod videem, pokusím se to dát ještě k tomu videu jako informaci, a jakmile ten rover Perseverance tam přistane, ta kamera vyfotí ten samotný sledovací kód, který má v tom kalibračním cíli a odešle ten obrázek zpátky k Zemi. A vy ten obrázek najdete a zalogujete. A tím jste zalogovali ten rover, který přistane na tom Marsu. Samotná ta sonda tam by měla přistávat někdy kolem 18. února, respektive teda 18. února. Všechny detaily jsou tady, teda bohužel v angličtině. A tady, jo,
OK, 18. února, tady vidíte, kde přesně na tom Marsu ten rover bude přistávat. Pak následně vyfotí ten obrázek a vy si ten obrázek můžete zalogovat, respektive zalogujete ten rover, že jste ho našli jako TBčko. Tak to je druhá taková novinka, nebojte se, i kdybyste to nestihli toho 18. února, když ten obrázek prostě na tom internetu najdete později, tak si ho budete moct zalogovat i později, vůbec nic se neděje. Tak to je druhá taková novinka, furt tady nevidím žádnou odezvu, už na to vlastně nikdo nekouká. Je tady jeden člověk, to bude asi můj syn vedle v pokoji. Zdravím, Krištofe. A pak tu mám ještě třetí novinku, a to jsou divy světa. Divy světa jsme lovili v minulém roce, nicméně letos se Groundspeak rozhodnul tuhletu hru trošku rozšířit. Takže kromě těch starých a nových divů světa, stránka zůstala stejná, se dostáváme i k tomu, že od 24. února tam přibude 14 nových suvenýrů jako v uvozovkách divy světa, a to bude náš solární systém a divy přírody. A to je vlastně jako to nejpodstatnější, zatím to ještě v té aplikaci vidět není, ale předpokládám, že ve svém profilu, stejně tak jako tomu bylo i u těch divů světa, pokud jste je lovili v minulém roce, tak úplně stejně je najdete v tom svém profilu, jak v apce, tak na geocaching.com. No a to poslední, já se tady trošku usmívám, protože můj syn tady dělá trošku blbosti a jedeme stream živě, takže on z toho má samozřejmě srandu. A jako to poslední, co vám chci říct, tak 30. ledna 2021 proběh Worldwide CacheCon 2021. A to vidíte teďko na obrazovce. Můžete si to najít pěkně na YouTubeku, a ten CacheCon vzniknul jako reakce na COVID vlastně 19, na celou tu pandemii, a bylo to cca 9-hodinový, tady je to krásně vidět, 9-hodinový vysílání z centrály Groundspeaku v Americe, v Seattleu. Je tam na začátku vlastně i řeč Briana Rota, to je ředitel a spoluzakladatel vlastně Groundspeaku, geocachingu. Jsou tam nějaký rozhovory a videa s youtuberama americkýma. Když si takhle sednete dolů po to video, tak tady potom najdete nějakou minutáž, kde se můžete podívat na ty jednotlivé. Je to samozřejmě v angličtině, bez titulků, pochopitelně. Je tady to slovo Briana Rota, je tady geocaching tour, což znamená geocaching headquarters tour. Máte, je to vlastně taková prohlídka online vlastně sídla geocachingu v Seattleu, a další rozhovory, bohužel teda pro Čechy v angličtině, ale kdo rozumíte anglicky alespoň trochu, myslím si, že vám to může přinést poměrně velkou spoustu informací. Brian Roth tam mluví o tom, že ho samozřejmě mrzí to, že máme pandemii, říká tam nějaký, kolik bylo založených kešech, kolik bylo eventů v roce 2019, kolik ve 2020, samozřejmě drží palce celému světu, aby jsme se zase vrátili do nějakého normálu. A to je asi tak všechno. Já jsem moc rád, že jste tenhle ten první stream sledovali. Bylo to úplně prvně, já nevím, jestli se mi to povedlo úplně dobře nastavit. V případě, že to nejelo na YouTubeku za šipkou, tak se pokusím to tam nahrnout, abyste to měli i vy ostatní. Jsou takové novinky z února. Vidíte tam vlastně, co se teď momentálně odehrává za novinky. A každopádně moc děkuju, že jste to sledovali. Tady Tomíček z blogu XYZ. Vlastně,
co tu melu, z blogu zašipkou.xyz a přeju všem šťastný odlov a díky, že jste na to koukali. Momentálně koukám, že máme na YouTube tři diváky, tak vás zdravím. Neukazuje se mi tady, že byste něco psali, trošku mi to mrzí, hrozně bych tu odezvu rád vyzkoušel, ale tak dobrý, tak třeba to zkusíme u nějakého dalšího videa. Tak jo, díky moc, mějte se pěkně, užijte si zbytek víkendu a šťastný.